Krásné odpoledne všem dámám a všem pánům. Já bych vás ráda pozdravila jménem manžela, který se nemůže dneska odpoledne této konference účastnit jako ten patron za cenu, které říkáme holka z fabriky. Já asi teďka se nebudu snažit vám říct to, co by vám řekl manžel, ale řeknu vám to, co si myslím já. Já za dobu, kdy podnikám, a je to už víc než 20 let, tak potkávám spoustu žen, které jsou majitelkami, manažerkami a tomu podnikání se věnují naplno. A tak nějak intuitivně cítím, že jsou obory, které jsou přirozeně ženské a člověka nepřekvapí, když nějakou poradenskou firmu vede žena nebo zařízení cestovního ruchu. Ale vždycky, když jsem potkala ženy, které vedou nějaký výrobní podnik, tak jsem si říkala, no to není možný, tohle to bych vůbec nedala. A tak já tomu hrozně fandím. A jsem ráda, že v podstatě i cena, která bude letos poprvé vyhlašována pro podnikatelky, které vedou výrobní podnik, takže prostě dostala místo v rámci ocenění českých podnikatelek a moc se těším, jak to všem bude krásně v těch fabrikách klapat.